Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Prostor pro rodinu a povídat si budu s paní ředitelkou, magistrou Karolínou Nedělovou. Paní ředitelko, hezký večer. Dobrý večer. Paní ředitelko, představte nám vaší organizaci, prosím, Prostor pro rodinu. Kdo jste, co děláte a jak vlastně vznikla myšlenka založit tuhle organizaci? Prostor pro rodinu je nezisková organizace, která vznikla v roce 2008 v Krkonoších v Černém dole, kdy skupina matek s malými dětmi měla pocit, že možná jsou trošku odříznutý od společnosti a že by to mohli zkusit změnit. Takže po nějakých letech aktivismu, kdy jsme chodili na Sněžku a dělali jsme různý další kulturní a společenský akce, jsme získali projekt a v rámci toho projektu jsme vlastně vzniklo vzdělávání pro pečující osoby, aby byly vhodné na péči o malé děti a matky, které potřebují dělat ještě něco jiného, než třeba se realizovat v domácnosti, mohly se realizovat i někde jinde, což jsme, dejme tomu, byli i my, ale vlastně jsme zjistili, že osoby, které se nám hlásily na to, že nám pomůžou s péčí o děti, vlastně úplně neodpovídají našim představám. Takže jsme začali tím vzděláváním. Říkali jsme, nejdřív musíme udělat vzdělávání, aby vlastně ty pečující osoby nebo chůvy, chcete-li, mohly vlastně těm matkám i radit, pomáhat. Byly takový podpůrné osoby, když třeba chybí babička nebo je daleko. A nebo babička vyznává úplně jiný výchovný styl než třeba moderní ženy nebo moderní rodiny. Tak nebudeme mluvit jenom o ženách, určitě i o otcích. Ano, musíme být genderově vyvážení. Ale mě spíš napadá otázka, co se vám vlastně nelíbilo na těch původních, které jste vlastně oslovili s péčí. V čem byly jiné než ty, které vlastně vy vychováváte? No, já bych úplně neřekla, že je vychováváme. Ta doba vlastně už jako pokročila a řekla bych, že v současné době je čím dál tím víc lidí, kteří se zajímají o dětství jako takový, o dětství jako nějakou velmi významnou část našeho života, která utváří i do budoucna vlastně náš směr životní a možná i cíl. Ale když se vrátím k té vaší původní otázce, v čem byly jiný? Většinou to byly ženy, které hledaly asi takové úplně nejjednodušší uplatnění na trhu práce a vlastně nám nabízely, že nám děti tedy pohlídají. Ale mysleli tím, že pohlídají, když budou spát, že jim možná pustí televizi a pohlídají, aby nerozbili vázu. A to se nám nelíbilo. Chtěli jsme prostě, aby ta osoba, ne, že by úplně musela nahradit nás jako matky, ale aby to byla spíš nějaká kamarádka, průvodkyně, někdo, ale vlastně zralej, moudrej, kdo dětem může dát něco i ze své vlastní osobnosti. Vy ale kromě školení provozujete také dětské skupiny. Mm-hmm. Co jsou to dětské skupiny? No, dětské skupiny v současné době jsou zařízení, kde se pečuje o malé děti a v tom našem případě vlastně vznikly jako modelové pracoviště toho, co my jsme vlastně učili v tom vzdělávacím kurzu. Takže my jsme měli vzdělávání nebo vzdělávací program a říkali jsme si, když už tedy máme vzdělané chůvy, pečující osoby, tak bychom měli i předvést, jak to teda by mělo fungovat v praxi, no ale tu už jsme se úplně odchýlili od toho našeho vlastně původního záměru, s kterým jsme Prostor pro rodinu vlastně začínali. Už vlastně ta doba taky pokročila. No, takže dětské skupiny v současné době jsou uznávaný v legislativě nebo zařazený teda pod zákon o dětských skupinách, zákon 247 z roku 2014, kde vlastně je popsáno, že se jedná o zařízení, které můžou pečovat o různě velké skupiny dětí, většinou tedy předškolního věku a většinou ještě předškolkového věku. A samozřejmě, jak je Česká republika rozdílná regionálně, tak někde jsou dětské skupiny, které v podstatě jsou alternativou k mateřským školám.
ale tam, kde je provozujeme my, a to je teda v Praze a ve Středočeském kraji, tak tam v podstatě jsou pro děti, které jsou před tím vstupem do mateřské školy, takže ještě před toho školkového věku. Takže do 3-4 let. Takže my teď v současné době pečujeme o velmi malé děti. A předškolní věk neplánujete rozšířit? No zatím ne. Já se domnívám, že náš jako systém toho předškolního školství je velmi kvalitní. Jediné to úskalí je, že tam je moc dětí na málo pedagogů a pedagožek. Jinak to vybavení, to prostředí, řekla bych, že i ten rámcový vzdělávací program je velice jako kvalitní. Ale spousta těch školek je samozřejmě plná, přeplněná. No a děti, které jsou třeba 3 roky a pár měsíců, tak vlastně nemají stále šanci se do té školky dostat. Takže u nás úplně ta alternativa nepřipadá v úvahu, protože si myslím, že z té zkušenosti, kterou my máme, tak většina rodičů stejně směřuje do mateřské školy se svými dětmi. Jo. Ale u nás, že bychom plánovali mít možná spíš tu školku, než ještě dětskou skupinu, která by byla jako alternativou té mateřské školy. Děkuju, posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o organizaci Prostor pro rodinu a povídám si s paní ředitelkou Karolínou Nedělovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Prostor pro rodinu a mým hostem je paní ředitelka Karolína Nedělová. Paní ředitelko, ještě jednou hezký večer. Dobrý večer. Vy na stránkách uvádíte, že neuplatňujete genderové stereotypy ve výchově. To mě zaujalo. O co se jedná? No ono to zní tak nadneseně, když si představíte, že pečujeme o děti od roku do 3 let a teď tam takovýhle termín genderové stereotypy. Ale v praxi si to můžeme představit a vidíme to vlastně téměř každodenně na dětských hřištích, když vidíme matky nebo i otce s dětmi, že vlastně pořád děti směrujeme do nějakého modelu, který máme pocit, že je neměný, ale není tomu tak. Takže když bych měla říct úplně konkrétní příklady, tak to bude velmi prostý. Prostě malí děti necháváme kluky vařit, vozit kočárek a mnohdy i třeba kojit. A vlastně necháváme je hrát tak, jak přirozeně a svobodně chtějí, než abychom je usměrňovali k nějakým klasickým vzorcům a schématům, jakože chlapci třeba mají mít tmavé barvy, modrou, hnědou, zelenou, mají si hrát s autama a naopak holčičky, celé růžové, v sukínkách by měly jít k těm panenkám anebo do té kuchyňky. Takže v našich dětských skupinách se tohle úplně přirozeně mísí, necháváme dětem svobodu a zároveň se snažíme na ně nemluvit terminologií, která vlastně ty genderové stereotypy jako uplatňuje a nastavuje. Když si to zase bychom si to představili v praxi, tak nepoužíváme takové ty ustálené slovní jako formy, třeba kluci nepláčou, tohle dobrý kluk nedělá, nebo to seš kluk, což je úplně běžný výraz, o který uslyšíte kdekoliv, nebo buď hodná holčička, chovej se jako holčička, no, aby si se neušpinila. Takže my vlastně necháváme děti skutečně
chovat se co nejvíc svobodně a přirozeně, tak jak to oni cítí. Takže klidně necháme holky si hrát v blátě, ale naopak máme spoustu kluků, který se prostě nechtějí ušpinit a tak dále. Mohla bych pokračovat, ale myslím, že už si to dovedete představit, co je tím myšleno. Už to chápu, ale vy vlastně děláte i jiné věci jinak, hlavně z toho pedagogického hlediska. Vy taky jdete různými směry. Ne, co vlastně používáte za pedagogické přístupy? No, vzhledem k tomu, že vlastně je otázka, jestli se dá mluvit o pedagogice pro děti do 3 let, protože u nás vlastně ta pedagogická činnost začíná až s věkem 3 roku dětí, to znamená mateřské škole. To znamená, pokud bychom mluvili o péči a nějakém přístupu, tak samozřejmě máme nějaké inspirativní směry. Největší inspirací je asi pro nás waldorfská pedagogika. Nicméně i ta vlastně pracuje s dětmi spíš staršími, i třeba spíš 4letými, protože hodně uplatňuje takové umělecké metody. Taky má pocit, že děti už kolem toho 4. roku jsou víceméně samostatnější a trošku odpoutanější od rodičů nebo od matky. Ale my jsme si vlastně z toho směru vzali i jiné věci. Samozřejmě, že to nosné je, že waldorfská pedagogika vlastně pracuje s dítětem nebo s člověkem celistvě. Nerozvíjí jenom jednu stránku, ale vlastně snaží se rozvíjet celého člověka. Takže nejenom po té kognitivní stránce, ale i vlastně z hlediska vůle, citu, emocí. Prostě pracuje i s duší. A o to se my snažíme také. Ty konkrétní věci, které máme v našich dětských skupinkách, pokud se dá pracovat s tím, nebo pokud jako přijmete vlastně to, že pracujeme s takhle malými dětmi a s jejich duší, tak v podstatě snažíme se mít co nejvíc přírodních materiálů. Hodně jako přirozených barev, tvarů, takže vlastně u nás skoro nenajdete plasty. Hodně používáme i třeba ekologické prostředky. Vlastně se snažíme o to, co takové nejvíc přirozené prostředí. Hodně se snažíme být s dětmi venku a tak nějak kopírovat takové prostředí jako, nebo prostředí roční období. Takže přirozeně v ročních obdobích, co vlastně děti prožívají, protože máme pocit, že jsme jako součástí přírody, takže vlastně prožíváme podobné věci. Tak to bych asi takhle řekla k té waldorfské pedagogice, ale vím, že... Čas nás tlačí, pardon. Takže po písničce se dostaneme k dalším tématům. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou a představujeme si organizaci Prostor pro rodinu. A mým hostem je paní ředitelka Karolína Nedělová. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Povídáme si o organizaci Prostor pro rodinu a mým hostem je paní ředitelka organizace Karolína Nedělová. Paní ředitelko, ještě jednou hezký večer. Děkuji. Tak vy máte, kromě dětských skupin, provozujete také mikrojesle. Teď jste byli v nějaké zkušební fázi v rámci projektu Ministerstva práce a sociálních věcí. Tak o co se jednalo? Mikrojesle v podstatě jsou nejmenší dětskou skupinou, která byla ověřována tím projektem Ministerstva práce a sociálních věcí a jednalo se o péči o děti od 5 roku věku ve skupince jenom 4 dětí. To znamená, že v rámci toho pilotního projektu byl ten věk omezen na té horní hranici 4 lety. A musím říct, že teda
všechny děti, které jsme měli, nebo většina z nich tam skutečně do těch 4 roků zůstala. Takže jsme měli šanci vidět je vyrůstat v krásné partě kamarádů, což věřím, že i vlastně pro ty děti a pro ty rodiče byl velký benefit. Zvlášť, když vlastně v rámci toho projektu ta péče byla zadarmo. Oni ji vlastně jako dostali. No a bohužel musím říct, že teď nás čeká asi horší období, protože projekt MPSV končí a my bychom měli vlastně mikrojesle začít provozovat i v rámci novely zákona o dětské skupině, která je platná od října minulého roku, kde v podstatě na jedno to kapacitní místo získáme nějakou dotaci, ale rodiče teda ten příspěvek mají zastropovaný. Do 3 let věku dítěte je zastropovaný částkou 4 000, což v podstatě je velmi těžko ufinancovatelné v takhle malé skupině. Takže ta novela, která je, a to financování, které je nastavené, tak v podstatě nahrává těm větším skupinám, které to budou mít pohodlnější a lehce ufinancovatelné s menším počtem personálu. Ale pro ty 4 děti my jsme stejně potřebovali 1 celý úvazek, 1 dospělou osobu, skutečně na 8 hodin a plus teda nějakou další, která ji nejenom teda s ní spolupracovala, ale taky byla zástupná. Tak. Takže to už jsou třeba v Praze, když si vezmeme platy a nájmy, částky, které skutečně se prostě do toho normativu plus příspěvku od rodičů prostě nevejdou. Můžete si vzít víc dětí, ale tím pádem se míjí účinek těch mikrojeslí, protože vlastně mikrojesle nebo ty dětské skupiny jsou hlavně o tom, že tam je málo dětí a je jim věnovaná zvýšená pozornost. Ty mikrojesle a vlastně i dětské skupiny, ty dětské skupiny do 12 dětí jsou asi unikátní v tom, že skutečně je tam možnost být nebo mít individuální přístup k dětem. A nebýt úplně takovou tou institucí, která v podstatě ty děti řídí jako dálkovým způsobem a na základě nějaké poslušnosti, ale ty menší dětské skupiny, a což i třeba ty mikrojesle byly, vlastně umožňovaly to skutečně odpovídat na potřeby dětí v takhle malém věku. A už je, jako bych řekla, všeobecně známo, jak zásadní je právě věk do 3 let pro rozvoj osobnosti člověka. Ale to ministerstvo přece muselo mít z toho projektu nějaký výstup, musel mít zpětnou vazbu z mikrojeslí, z těch dětských skupin, že vlastně je to lepší pro ty děti a že ty rodiče pak můžou chodit právě v klidu do práce, protože se mohou věnovat i k své kariéře, to dítě je tam v bezpečí, je mu věnovaná péče dostatečná. Tak proč to tak není? Já si myslím, že těch mikrojeslí bylo málo, byl to dost jako exkluzivní projekt. A já jsem hrozně vděčná za to, že jsme mohli mít tu zkušenost a vyzkoušet to. A můžeme snad na ní stavět. No. Já si myslím, že v té diskuzi, která byla o té novele dětských skupin, vlastně zaznělo to, že ty mikrojesle by měly být jako součástí nějakého jiného většího zařízení. Což asi si dovedu představit v prostorách mimo Prahu a mimo velká města. Ale tam zase ta potřeba je jako největší. Takže někde v těch venkovských oblastech asi i takový prostor by se našel, kde by mohly být i teda malá skupina pro 4 děti a třeba další skupina pro 12 dětí a ještě pak už rovnou pokračování do jako mateřské školy. Ale v Praze, jako, nebo i bych řekla v nějakých jako větších městech, je velmi těžký najít ten prostor, který by jako vyhovoval těm hygienickým normám, které jsou zákonem daný, a zároveň vlastně umožňoval finančně nějak byť neziskově fungovat s tím odpovídajícím počtem personálu. No, budeme vám držet palce, aby to dobře dopadlo. A já se ještě jenom chci zeptat na závěr, protože už se blížíme ke konci, tak co je vlastně... Jestli je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěla, aby zaznělo?
Já myslím, že jste se zeptala perfektně, ale na všechno, ale to, co asi bych jako ráda řekla jako nějaké poselství, aby se rodiče těch dětských skupin nebáli, že by bylo fajn jich mít víc, že čím je ta skupina menší, tím asi ta péče může být kvalitnější a jejich dětem tam může být velice jako dobře. No. A jim vlastně samým taky, protože získají ten prostor. A vlastně všichni získají ten svůj prostor a my uděláme ten prostor pro rodinu. Já vám budu držet palce, aby se vám dařilo v dětských skupinách, i v mikrojeslích a i v ostatních projektech, kterým se věnujete, které jsme bohužel nestihli probrat, protože máme málo času. Doufám, že tu nejste naposledy, že se ještě třeba někdy potkáme, uslyšíme a budu vám držet palce. Děkuji moc. Díky vám. A vy, milí posluchači, pokud jste neslyšeli dnešní díl, celý v sobotu poběží repríza a samozřejmě od 20 hodin a samozřejmě záznam bude přidán na YouTube kanál a také na naše nové webovky pořadu Neziskovky, takže si nás najděte. Dobrou noc. Neziskovky.